Boškovický Lumír a bohoslužby Ládě Herián. Když mi dobrovolníci děkují za to, jaký to tady úplně super bylo. Já myslím, že když jsem se probudil na pódiu ráno a nevěděl jsem, jak jsem se tam ocit. Bohoslužba Láděva. Nemám nejsilnější zážitek. Každý festival je silný zážitek. Nejsilnější zážitek vždycky pro mě je, že to dopadne, přijedou lidi a nic se nestane relativně. A všichni se tváří, že se jim tam líbilo. Okay. Nejsilnější zážitek z festivalu je vlastně to prostředí mezi dobrovolníkama tady, jak se to tady celý odehrává a organizuje.